Takže dnes jsem navštívil mou skvělou kamarádku Marušku Pojkarovou, přímo u ní doma. Ahoj Maruško. No ahoj Ondrášku. Jak se máš? Co se děje nového? No tak jak bych se mohla mít, no. Tak jsem tady, jak vidíš, domácí, no, sedím si tady, no. Taky jsem vás pozvala tady na večeři, abyste si dali dobrou večeři, takže doufám, že vám chutnalo. No a tak jsme to tady tak nějak rozjeli, no a teď tady sedíme, dáváme si tady kafíčka z kraviček. Výborné kafíčko. A je nám dobře, vej, tak originální. Já myslím, že je to v pohodě všechno. Myslím, že je to úžasné, ale je pravda, že ty máš úžasné kuchařské schopnosti, bych řekl, protože u nás je zajímavý, že kdykoliv je navštívím, tak mi vždycky něco výborného uvaříš, takže kde se inspiruješ? Ne? No heleď, kdysi je to asi 3 roky zpátky, jsem vůbec neuměla ani vařit, nebo možná ještě tak 5 let zpátky spíš, no. A to mě vzali do VIP prostřeno. To byla taková ostuda, že jsem nic neuměla uvařit. A když mi dali udělat špenátový závin, tak jsem pesto udělala, takže jsem to hodila vlastně do mixéru, ono to vylítlo na strop celý, do vody, jo. Protože jsem vůbec nevěděla, jak to mám dát do oleje, jo. No hele, hrozný. No ale teď od té doby vlastně jsem se naučila trošku vařit, no, takže už jako se snažím, když přijde návštěva, abych něco uklohnila, aby jim to chutnalo, no, tak. Ale když se vrátíme ke zpěvu, tak u tebe je velmi zajímavé, že jsi zpěvačka s nejhlubším hlasem v České republice. A dokonce máš přezdívku Česká Amanda Lear. Jak to, a dokonce máš se tím i žádaná, že máš tak hluboký hlas. Jaká byla taková první písnička, kde to vyšlo najevo? No tak říkají to o mě, no. Někdo mi říká Amanda Lear, někdo zase říká, že jsem podobná hlasově hloubkou tý Kubišovi, někdo zase říká, že jsem podobná, ta už umřela, že jo, Olmerová třeba Eva, jo, že mám něco podobného zase s jejím hlasem. A každý mě připodobňuje k někomu jinému, no, ale tak říká se to, že mám nejhlubší hlas a já jsem ještě nedávno mluvila, není to teda tak nedávno, je to tak rok zpátky s Věrou Nerušilovou. Jo, která má taky strašně hluboký hlas, tak si myslím, že my dvě máme jako podobný hlasy, že máme fakt hodně hluboký hlasy obě. A zajímavý je také, že v poslední době také zpíváš cikánské písničky. Jak jsi se k tomu dostala? Co tě ovlivnilo k tomu, že právě je? Protože já jsem se k tomu dostala úplně náhodou, protože když mi bylo 14-15 let a začala jsem hrát na tu kytaru, se učila hrát, jo, tak jsem chodila do parku hrát s kamarádkama, s kamarádama a to jsem vyrůstala na Kladně. A měli jsme takovou partu, nosili jsme na krkou dudlíky. To bylo naše poznávací znamení, jako dudlík na krku. A takhle jsme sedávali po těch hlavičkách, no a tam chodili právě ty Romové, jo. A oni tam taky chodili s kytarama a hráli ty cikánské písničky. A já na to čuměla, jo, já říkám, to není možný. Říkám, ty jsou nádherný ty skladby, jo. A já říkám, to se musím naučit. Tak jsem oslovila toho jednoho, jo, toho Roma, a říkám, hele, nemůžeš mi tu písničku naučit? No proč ne, to víš, jo? No tak jsem to okukovala, on mi říkal, jak mám dávat prsty, až jsem se naučila prostě takhle několik písniček romských, jo. No a pak teda časem, po letech, jsem se takhle zastavila v Loděnicích, v jedné restauraci, a byl tam Tonda Gondolan. A já na něj, ahoj Toniku, říká, ahoj, a koukal na mě, jak kdybych spadl z nebe. Tak jsem mu říkala, jako, že mám pár romských písniček a jestli se mnou nemůže udělat taky nějakou písničku. A mu říkal, no, že zpívá takové jako různé písničky a mně se hrozně líbilo Vrátím se pro obláček něhy. Jo, zpívali jako tohleto a pak se mi líbilo Na necocha na nega, jo, a já říkám, jestli by mi to nemohl nějak naučit, jak se to hraje. No tak ten Tonda Gondolan to se mnou hrál, dokonce jsme spolu dvakrát zpívali, někde vystupovali. No a pak jsem se dostala nakonec ještě k Věře Bílý. Opravdu? No opravdu, to je moje známá, dobrá. A tak jsem za ní jezdila, jo, tak jsem za ní jezdila tam k ním, no a na zahradě jsme zkoušeli tohle a ona říká, no, musíš tam dát, ale musíš to tahnout nahoru, to na necocha, na nega, ne dolů, ale nahoru, jo. Já říkám, jo, dobře, tak to takhle udělám. Tak jsem udělala skladbu, tu na necocha, na nega se natočilo teď a budu to mít na téhle desce, taky. Taky, to je už zajímavé. Je to hotový, no. Proběhla. Tak Maruško, tak děkujeme za příjemný rozhovor a určitě se těšíme na další spolupráci. No tak to já určitě taky. Já vás ráda vidím, kluci, tak zase příště přijdete třeba na oběd, ne na večeři, a určitě. I na kafíčko a na všechno. Moc děkujeme a těšíme se dál. Taky moc děkuju, takže mějte se hezky a se příště. Mám jen pláč, mám s tebou kříž, jsem smutná a ty to nevidíš. Že mě znáš, to si nemyslím, postavím mezi nás těžkou mříž. Se mnou si nezahrávej, pocit mám z tebe zrádnej.
byl to s tebou věř, proklínám tě dnes a bez lásky už to vzdám. Porušil si mes, na záda mi bles a zůstaň sám. Jsem jiná, jsem silná a ty jsi pro mě pouze šedý stín, pro mě jsi jenom blázen, tak tahni, padni na zem. Jsi zrádný, jsi prázdný a mysl zatemněnou stále máš, ty nejsi žádný showman a já jsem superwoman. Yes. Podívám. Žádný cit stejně si jen lhal, to, že mě máš rád, si předstíral. Se mnou si nezahrávej, pocit mám z tebe zrádnej. Byl to s tebou věc, proklínám tě dnes a bez lásky už to vzdám. Porušil si mes, na záda mi vles a zůstaň sám.